to znamená lidé slova, znalí slova, kteří si navzájem rozuměli. Ti byli usazeni na území dnešního Běloruska, severní části dnešní Ukrajiny a v horním Povolží. To jest v nejzápadnější oblasti dnešního evropského Ruska. Střední Povolží, tady už vám to pan profesor ukazuje, nastraženy mongolsko-tatarskou Zlatou hordou, takové velice, velice jezdící židle, takže občas se někomu stane z kolegů, že něco podobného, takže to se občas stává. Takže tady vidíte, že pan profesor byl asi nejspíše pod vlivem